jak udělat náborovou kampaň. Samozřejmě, každý může mít nějaký nápad, jak tomu prostě přispět. Nejlepší je, když ta kancelář přesně ví, co chce, jak jsem říkal, se to cílení, ví ideálně, jak to udělat. Nicméně jeden z těch nápadů je, pojďte do té tištěné inzerce dát nějaké rady, nějaké informování. Prostě etablujte se jako skutečný odborník na tu realitní problematiku. Protože ona tak samozřejmě jednoduchá úplně není, jak třeba široká veřejnost si myslí, to znamená, mám jízdní kolo, dám inzerát, prodám jízdní kolo, super jednoduchý. Mám byt za 3,5 milionu nebo dům za 3,5 milionu, dám inzerát, prodám, jednoduchý. Ano, to si většina myslí. Všichni, co nás teďka poslouchají, ví, že to tak samozřejmě není. Takže je potřeba to ale té veřejnosti říct. Dá to do toho časopisu, dejte tam nějakou radu, nápad, co prostě udělat, aby ten čtenář získal nějakou radu, prostě něco cenného, co třeba neví, ale spojte to s obličejem makléře, s vaší kanceláří a s dovětkem, my se vám o to profesionálně postaráme, ušetříme váš čas. To, že jsme 11 let na trhu, 15 let na trhu, to, že jsme nejlepší realitní kancelář, to říká každý. To prostě do té inzerce dá každý. A ten čtenář to takhle pouští ze zřetele, zaměřuje se na ty nemovitosti, protože hledá nemovitost, ale určitě uvítá konkrétní rady. Když se s někým bavíte obecně, když někomu řeknete, kupte si auto, nic mu tím vlastně neporadíte. Když mu řeknete, kupte si dieselový auto nebo s dieselovým motorem, protože tohle a tohle, nižší spotřeba a tak dále, anebo benzínový, ale zase tohle a tohle, takovýhle výhody, levnější servisy, ten člověk, no jo, vy jste odborník a nevíš o nějakém autě, neporadil bys mi něco konkrétního. A to je přesně ta náborová inzerce. Mm-hmm.